Strana 32, cvičení 1, přečteme si zadání. Zjistěte, jaká čísla se nacházejí pod jednotlivými písmeny. V předchozím videu jsme si tohleto, tenhle ten typ cvičení vysvětlili, takže se do toho přímo pustíme. G plus 6 rovná se 0. Tak k 0 to nepůjde, že 0 je menší než 6, ale jde to k desíce. Takže 4 plus 6 rovná se ne 0, ale 10. 0 napíšu, jedničku přičtu. 1 plus 3 rovná se 4. A plus A rovná se 2, to taky nejde, ale ke 12, takže 4 a kolik chybí do 12? 8. Dvojku napíšu, jedničku přičtu. 1 plus b plus 5 rovná se 8, 1 plus 5 rovná se 6 a kolik chybí do 8, 2. Tak, i když jsem to psal červeně, tak to se tam ztrácí, takže já si to raději přepíši. 586 plus 234 přímou čárou potrhnu a je to, já to skválně přepočítám, 10 a 1, 12 a 1, jo, 820. Výborně, jdeme na B. 5 plus Y rovná se 9. 5 a kolik chybí do 9 a 4? Nic nepřipočítávám. I plus 6 rovná se 8, takže 6 a kolik chybí do 8? 2. C plus C rovná se 14, dvě stejná čísla, e, to je 7. 7 plus 7 rovná se 14, takže 764 plus 725, potrhnu přímou čerou a ještě vypočítám 9, 8, 14, výborně. Ale tady je to Kája a Ája rovná se 1524. Dvě stejná čísla, čtyřku. Takže to může být 2 plus 2, a nebo taky 7 plus 7. Ale kdyby to bylo 7 plus 7, jako 14, čtyřku napíšeme, jedničku přičteme, tak tady jsou dvě stejná čísla a já bych z toho sudého udělal liché. Tak to ne. Takže to bude opravdu ta dvojka jenom. 2 plus 2 rovná se 4. Tak, nic nepřipočítávám a zase dvě stejná čísla. Tohle si smažu. Rovná se dvě, takže to může být plus jedna, plus jedna rovná se dvě. Ale já tady vím, že Ačko jsou dvě a dvě plus dvě rovná se čtyři a tady má být pětka. Tak to ne, jednička to nebude. Která dvě stejná čísla mají něco společného při součtu s dvojkou? Jo, šest. 6 plus 6 rovná se 12. 6 plus 6 rovná se 12. Dvojku napíšeme, jedničku přičteme a potom už 1 plus 2 rovná se 3 plus 2 rovná se 5. No a tady je 0 plus k rovná se 1, takže tady je to jasné, jednička. 1262 plus 262 přímá čára na potržení 4. 4, 12, 5, 1. Tak, já jsem to i výpočtem kontroloval, ale pro jistotu. Pro jistotu se na to ještě podíváme. Jo, jo, bezvadný. Tak fajn, teď jsem počítal já. No a zkuste počítat vy, takže si na chvíli přerušte video. Jára plus Jíra. Rovná se 14 482, no a Petr plus Petr 12 396, tak se do toho puste. Za chvíli se podíváme na správná řešení. Dalo to co? Tak se na to podíváme. Tak. Jíra, Jára plus Jira 7141 plus 7341. Jo, a teďka Petr plus Petr. Takže Petr je 6198 plus 6198. Vyšlo vám to? No, tak já si myslím, že takovýhle typ příkladu je velice zajímavý, no a hodně nás procvičí.